Tohle je Prostor X a mým hostem je Jana Maláčová, ministryně práce a sociálních věcí a lídrině ČSSD na pražské kandidátce. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Šlo to za Husáka, půjde to i teď. Říkáte ve videu s Matějem Stropnickým o přístupu k problému nedostatku bytů. Tohle srovnání, měli bychom se vracet k tomu, jak to šlo za Husáka. My jsme to tam dali vědomě, tu větu. No, to, jako já jsem na tom, samozřejmě. Já doufám, já předpokládám, že ano. Já jsem na tom trvala a snažila jsem se tím naznačit, že před 40 lety se stavilo v Česku 80 tisíc bytů ročně. V roce 2021 stavíme v průměru nějakých 25 tisíc. To znamená třikrát méně než za Husáka. A moje otázka, nebo naše otázka je, proč tomu tak je. Je to málo a je to jeden z důvodů, proč bydlení je tak drahé, tak jak drahé je. Tomu rozumím. Na druhou stranu to spojení s tím minulým režimem. Říkáte, před 40 lety něco šlo, teď to půjde podobně, podobnou cestou, nebo rozumíte? Víte, proč to tehdy šlo? Protože ten aparát prostě fungoval trochu jinak. No trochu silově možná. A já si myslím, a ukamenujte mě za to, že vlastně stát by měl v tuhle chvíli taky zakročit. To je vlastně i poselství toho videa, které jsme natočili, toho videa Husté dvojky. Vím, že vás to provokuje, ale my jsme tam byli vědomě. Mě to neprovokuje, já se jenom ptám, jestli když říkáte, šlo to za Husáka, půjde to i teď, jestli se máme prostě vracet do doby, která tady byla před 40 lety. Jestli si myslíte, že chceme změnit politický režim, tak ne, ale chceme, aby se začalo víc stavět. A pokud to nejde tržně, což se ukazuje, že dlouhodobě se to ukazuje, že to nejde, tak to bude muset vzít do rukou stát. My jsme tam navrhli celou paletu kroků, které se podle mého názoru, nebo podle našeho názoru musí dít. A jeden z těch nejdůležitějších aspektů je, že se zřídí státní bytový fond a stát začne také byty stavět. Proč myslíte, že stát bude stavět byty rychleji než všichni ostatní? Že stát jako to postaví lépe a rychleji? Já si myslím, že není. Rychleji by bylo super, ale to my tam v tom videu neříkáme. My říkáme, že stát musí vůbec začít stavět, aby měl dostatek bytů. Ale aby to šlo skutečně rychle, tak je musí nakupovat na trhu. Musí je stavět. Tam mluvíme o tom číslu 10 tisíc bytů. A ten třetí důležitý krok je, chceme, aby každý developerský projekt většího rozsahu tak vyčlenil 5% bytů právě do toho státního bytového fondu. Vlastně cílem je říct 5% z každého developerského domu. Budou byty, které nebudou toho developera, ale budou státu. Přesně tak. Tak, jak to funguje v Mnichově. Takže zaplatí developer. Mm-hmm, tak, jak to funguje v Mnichově. Takže to funguje v Mnichově. Na tohle máte nějaké reakce, třeba, že ty developeri by k tomu byli svolní? By se proběhla nějaká jednání podobná? Ale tak to je rozhodnutí legislativní. To prostě jim to přikážete? Tak, jak se to přes zákony dělá, ano. to je prostě... zákonodárství, demokratický proces, tak jak to má vznikat. Tomu rozumím. Tak jako, to je jako to vyvlastňování, že jo? To je taky zákonodárství, demokratický proces. Pravda, u dálnic to funguje velmi dobře, ano. Nebo vy jste mluvila o vyvlastňování... Ubytoven. Kvůli řešení těch příplatků na bydlení a toho, jak se tam obchoduje s chudobou o těchto věcí. To si myslím, že by bylo adekvátní, že tam je stejný veřejný zájem jako právě u té dopravní infrastruktury. Protože nevím, jestli, když to mám popsat ve stručnosti, to, co se děje ve vyloučených lokalitách, v podstatě je tam jako obrovský začarovaný kruh, který nemá řešení. A podnikatelé, my jim říkáme obchodníci s chudobou, využívají vlastně toho, že ten systém je univerzálně nastavený, využívají vlastně jako neštěstí a bídy těch lidí, kteří jsou na okraji společnosti a brutálně z toho těží. A aby toho nebylo málo, tak ještě jako vlastně ničí život místním, protože v podstatě jako zvyšující se koncentrace lidí se sociálními problémy pak znamená, že tam už není žádný prostor pro ty lidi na tom sídlišti. Ono tohle Ústeckém nebo Moravskoslezském kraji. Tohle vyvlastnění za tržní hodnotu, jestli se nepletu, ale asi povede k tomu, že ty nemovitosti budou poměrně levné, asi nebudou mít velkou tržní hodnotu. Ta hodnota je to, na co jsou využívány, že? Čili ten člověk asi nedostane, podnikatel, a není z ničeho usvědčen, odsouzen, takže asi je teoreticky nevinný. Prostě dostane relativně malou sumu za to, co tam jakoby provozuje. Já bych, ano, on vtip u toho obchodu s chudobou je, že oni koupí rozpadlý barák, jakýkoliv rozpadlý barák v těch vyloučených lokalitách za pár šupů v podstatě. Ano, a vy mu teď dáte těch pár šupů, vezmete mu jeho biznis a budete ho provozovat místo něj
za lepší podmínky pro ty obyvatele. Ano, a tím pádem nebudeme ničit i život umístním. Je tam jako naprostý veřejný zájem a zároveň ušetříme státnímu rozpočtu spoustu peněz. Je tam naprostý veřejný zájem já nerozumím tomu, proč by měla být svoboda podnikání úplně ve všem, i když to všem okolo právě ten život ničí. Když se vrátím k tomu bytovému problému, to stavba je jedna věc, druhá věc jsou daně, o které taky mluvíte, a trestání za nevyužitý byt a podobně. To je... Nejenom. Já říkám úplně na rovinu, že stát potřebuje v té krizi, v jaké jsme, v bydlení, tak potřebujeme bytovou politiku. Protože my jsme to těch posledních 30 let ponechali trhu a ukazuje se, že to nefunguje. Že prostě stát musí výrazně zasáhnout a musí být jedním z těch hráčů. Takže jedna ta noha, nebo jeden ten pilíř je to, že stát musí mít vlastní byty, které bude pak pronajímat zregulované nájemné rodinám, seniorům, mladým, samoživitelkám a podobně. A pak ta druhá věc, bez které se to neobejde, tak je zkrotit spekulace s byty. Protože dneska v podstatě se byty nakupují ve velkém jako investice, což proti tomu nic nemám, ale oni se nechávají ladem, protože se to vyplatí. Zůstávají prázdné. Třeba jenom v Praze je 70 tisíc neobsazených bytů. A tohle číslo je odkud? A to máme z různých odhadů, z různých analýz, tak jak jsme to poskládali. My máme Ivana Přikryla, asi nevím, jestli to je pro vás jméno, to je jeden z největších odborníků na bydlení a na družstevní bydlení a ten se dlouhodobě zabývá. Ale je to odhad, není to žádný průzkum, není to pevné číslo, je to prostě... Je to velmi seriózní číslo, ale jako jasné pevné číslo. Já tomu rozumím, ale zajímalo by mě, jako, kde vzniklo. Vzniklo v hlavě Ivana Přikryla, říkáte, chápu, ale na základě nějaké metodiky, nebo si prostě řekl, tak máme tolik bytů v tomhle jednom domě je prázdných, takže to bude podobné procento celkově. Je to velmi seriózní odhad, který je na takovém trojstránkovém elaborátu vysvětlen, jak k tomu přišel. Mohu případně nějakým způsobem zprostředkovat a myslíme si, že to je realistické číslo. Protože jsme původně pracovali i s vyššími čísly, ale tak, aby to bylo akceptováno a přišlo nám to metodicky správnější, tak jsme se shodli na tom výsledku 70 tisíc. Pokud říkáte 70 tisíc, jak je tedy dostanete zpátky na trh? No, to jsou ty tři řešení. Pokuta za dlouhodobě neobsazený byt, pokud je půl roku neobýván, pokud ním skutečně nikdo nebydlí. Připomínám, že necílíme na rodiny, které si koupily byt pro děti nebo zdědili nějaký byt po babičce. O tom nám nejde. Nám jde o lidi, kteří mají desítky, možná stovky bytů a nechávají je prázdné, protože i tak cena těch bytů stoupá a tím točí tu spirálu nahoru. Druhá věc je, a to je i věc, kterou nám dlouhodobě doporučuje OECD, Světová banka, začít progresivně zdaňovat u daně z nemovitostí. Tam je podle mě důležité si říct, že to bude až o té čtvrté nemovitosti, kdy to půjde strmě nahoru. Chceme také, a máme to jako sociální demokracie v programu, tak bych obnovila daň z převodu nemovitostí, ale pro prodávajícího, protože ten z toho má zisk. A udělal bych tam něco jako karenční dobu. To znamená, že pokud si ten člověk 5 let ten byt nechá, to znamená je jasné, že tam je asi účel bydlení, tak bychom tu daň neaplikovali. Ale pokud tam bude docházet k rychlému přeprodání, což je znak spekulace, tak by fungovala. To jsou ty tři základní nástroje. Rychlé přeprodání, ten byt asi musí získat nějakou hodnotu. Ta investice je dlouhodobá. Máte pocit, že někdo koupí byt, aby ho za rok prodal, že takhle jako fungují teď spekulace s byty? No, dokonce v řádu dnů a týdnů. To se děje? Samozřejmě, když se zrušila daň z převodu nemovitostí, tak jsme přece všichni očekávali, že se bydlení zlevní, ne? Druhá věc je ta, vy říkáte 10 nemovitostí, stovky nemovitostí, na druhou stranu to progresivní daň plánujete už o čtvrté nemovitosti. To je 4 nemovitosti a 10 nemovitostí, 100 nemovitostí, to je trošku rozdíl, ne? 4 nemovitosti asi může mít relativně normální člověk, který prostě si koupí několik bytů na investice. Tak mě jako... Já je nemám, ale věřím, že takový lidé jsou. Všichni mi vykládáte, že je nemáte, ale přijde vám to normální. Všichni novináři mají 4 a víc bytů, ano. Ne. Všichni říkají, že nemají ani ten jeden, ale přijde jim normální mít ty 4. Já si myslím, že jako
čtvrtá nemovitost na jednu dospělou osobu znamená v podstatě v domácnosti, v normálně 8 bytů, když jsou tam děti, tak to může být 12-16 bytů. Jako bavíme se o čtyřech nemovitostech na jednu dospělou osobu, to není málo, takže a myslím si, že normálně rodiny nemají 16 bytů. Měl by stát určovat, kolik si má člověk kupovat bytu, aby to bylo normální. A stát to neurčuje, stát říká, že... No ale bude za to penalizovat, pokud to bude víc nějakým způsobem. Tak jak nám to doporučují mezinárodní západní instituce. Jak by měla vypadat ta pokuta za to první řešení? Mluvila jste o pokutě. Pokuta by měla být přes daňový systém a já si myslím, že by neměla být 5 000, jak řekl náš pan předseda Hamáček. Já si myslím, že by měla být ve výši toho průměrného nájmu v té dané lokalitě měsíčního. Čili ta by se platila měsíčně? Mm-hmm. Měsíčně by se platilo, nevím, a v Holešovicích 20 000, řekněme, za nějaký byt. Když by byl dlouhodobě neobsazený. A tohle věříte, že tyhle ty, ta všechna řešení dokážou v relativně blízké době nějakým způsobem uvolnit část těch bytů? Kolik byste si tak představovala? Já si myslím, že důležité je skutečně zdůraznit, že to musí být oba dva ty pilíře dohromady. Ten státní bytový fond, který bude, kdy stát dostane pod svoji kontrolu určitý podíl bytu na trhu a bude je pronajímat těm zejména mladým seniorům, samoživitelkám. A zároveň se musí podpořit výstavba. My jsme jako sociální demokracie jediná strana, která předložila zákon o družstevním bydlení. V podstatě je to ten vídeňský model, leží to ve sněmovně. To zlevní a zrychlí výstavbu, zlevní to až o třetinu. No a pak ten důležitý pilíř je to zkrocení spekulací. To může pomoci okamžitě. Jo, protože řekněme si upřímně, že i když ten státní bytový fond bude byty kupovat, tak to bude nějakou dobu trvat, než se dostane k nějakému kritickému množství, které může vytvářet konkurenci na trhu. Já jsem tu mluvil s Ondřejem Boháčem, ředitelem pražského IPRu, Institutu plánování a rozvoje. On mluvil o tom, že podle něj je klíčové právě to stavění, víc než všechno to ostatní, ale to je asi o politickém pohledu na to vše. Nicméně, že to stavění blokují hlavně problémy v plánování. Změny územního plánu a to, co prodlužuje tu stavbu ještě předtím, než jde na stavební úřad a ještě předtím, než rozhodují všichni úředníci. To ano, to taky, ale já bych trochu nesouhlasila s tím, že co pomůže nejvíce stavění, protože se ukazuje, že rok od roku stavíme více bytů a ta cena neklesá. Problém je, kdo ty byty kupuje, skutečně. Protože to je nějaký bytový deficit, který je v řádu tisíců až desítek tisíc bytů, které tu prostě chybí. A my zase jako, přece v Praze se tolik bytů ročně nepostaví. Ale chybí, protože prostě ty volné a nové byty skupuje úplně někdo jiný, než lidé, kteří potřebují bydlet. To je ten problém, to je to zásadní gro. Prostě pokud je tady velká část lidí, která má volný cash a jediné, co se jim vyplatí, tak je investovat do bydlení. I když pak není to bydlení používané k bydlení, tak můžete stavět, kolik chcete. Tak mám furt vlastně ty byty budou z toho trhu mizet. To znamená, že důležité je stavět, ale hlavně je o to důležitější, aby stát kontroloval určitou část bytů a pronajímal je lidem za regulované nájemné a aby stát začal regulovat ty spekulace. Jana Maláčová je takový novodobý Robin Hood, bohatým by brala a přála by jim jen málo dobrého, pro některé chudé by ráda zařídila cokoliv. To je z jednoho takového komentáře o vás. Kdo to psal? A vlastně mě to není úplně důležité. Spíš mě zajímá, jestli to vlastně není něco, co by se vám líbilo, tahle ta definice. Že to možná jako je vědomá vaše práce. Já se do žádné role nestylizuju. Já jsem strávila většinu nebo velkou část života v Německu, ve Velké Británii, v Belgii. A dělám prostě úplně standardní sociálně demokratickou politiku a všichni jsou tady z toho hin. A nevím, z jakého důvodu. To je prostě naprosto sociálně demokratický mainstream. Jenom tady, v České republice, mají pocit, že to je Robin Hoodovství. A čím to je? Podle vás? Protože jsme prostě ještě strašně zblblí z 90. Zblblí z 90. Ano, ano, z toho, že prostě trh všechno zařídí, trh všechno vyřeší a každý se má starat jenom o sebe a ten, kdo má nějaké problémy, tak je prostě loser, který si za všechno může sám a já s tím naprosto nesouhlasím. Protože ne všichni budou furt mladí a silní a úspěšní. A to, že si lidi mají prostě pomáhat, je podle mě normální, a že každý má mít svoji lidskou důstojnost a říkejte tomu, jak chcete. Byste řekla na začátku, ukamenujte mě, ale stát by měl být prostě silnější, měl by být asi víc aktivní. Je to tak, stát by měl taky víc se starat o lidi, než se stará teď. Já si myslím, že a to je zase něco, co říká sociální demokracie více než 140 let. Tady v Česku a v Evropě ještě déle.
Já si myslím, a pandemie to ukázala podle mého názoru, že potřebujeme fungující silný stát, který, když to lidé nepotřebují, tak jim do života nekecá, ale většina z nás bude v průběhu svého života tu podporu vždycky potřebovat. Ať už je to, já nevím, když se vám narodí dítě, nebo když jste starý a potřebujete péči a sám prostě si jako nepomůžete a třeba nemáte rodinu z různých důvodů, nebo ať už člověk přijde o práci, nebo potřebuje operaci, protože jako těžce onemocněl. Jako každý z nás bude v průběhu života potřebovat stát a je to moje přesvědčení a my jsme takhle vždycky jako sociální demokracie fungovali a tohle hájeli. Trošku se vracíme k těm devadesátkám. Vy opakovaně varujete před vládou ODS. V tom jednom videu se s Matějem Stropnickým zaznívá zloději přitvrzují. A pak zmiňujete politika ODS pana Stanjuru a jeho plány na údajnou privatizaci nebo částečnou privatizaci Českých drah a České pošty. ODS jsou zloději? Já vám řeknu, že tvrdit, že 100 miliardový státní deficit ne. vyřešíme, já to odpovím, ale odpovím ze široka. Vyřešíme tím, že prodáme státní majetek, který přináší peníze do státní kasy a prodáme ho za cenu. Toho pravděpodobně, v ideálním případě, co přinese za 3 roky státnímu rozpočtu, tak to není nic jiného než zlodějina. Ale obě ty firmy jsou přece, jako ty nevydělávají velké peníze, nejsou v černých číslech dlouhodobě, nevydělávají miliardy. Budvar, ta debata byla o Budvaru. Tady ta debata byla o Českých drahách a České poště. Ne, a o Budvaru. Tady ta debata byla o Českých drahách a České poště. Chápu, že vy obecně mluvíte ještě i o Budvaru. Nicméně to srovnání, ODS jsou zloději, jako vy jste to teď v podstatě řekla. Jako je na místě. Já si myslím tlačit na prodání státního majetku a vytvořit iluzi toho, že jinak zkrachuje náš stát, že se to musí stát velmi rychle a že můžeme být vlastně rádi za jakékoliv peníze, tak to je svým způsobem velká zlodějna. To jako pardon, ale to mi nikdo nevymluví. Navíc to bude mít velmi negativní dopad na většinu lidí. A jsou prostě strategické odvětví státu, které by stát měl mít pod svou kontrolou. Ať už jsou to České dráhy nebo Česká pošta. Tam přece i pan Stanjura mluví jenom o částečné privatizaci. Ale to tam je přece kousíček po kousíčku. To tak je vždycky v České republice, že se to jako odkrajuje jako kolečko po kolečku. Pocit, že tyhle ty firmy teď fungují dobře? Nefungují optimálně, ale přece, když něco nefunguje optimálně, tak normálně se udělá všechno pro to, aby začaly fungovat, a ne, že to prodám. Ministerstvo vnitra má ČSSD kolik let? 7 let? Víc let? A taky Honza Hamáček minulý rok konečně po dlouhých letech prosadil zdvojnásobení státního příspěvku na výkon České pošty. Bez toho by Česká pošta nemohla dobře fungovat. A teď funguje dobře? Ne, za rok se to zásadní způsobem nezlepší. Potřebuje krok po kroku Českou poštu stabilizovat. Třeba to, když navýšíme teď minimální mzdu na 18 tisíc, tak se zejména promítne do finanční situace personálu, pošťáků na České poště. Najednou ti lidé budou slušně placení. Najednou a na tom nebude Česká pošta prodělávat se svojí konkurencí, která platí mnohem méně a která jede kompletně ve švart systému. Mohla bych jmenovat dalších několik kroků. Kdo jede kompletně ve švart systému? Tak spousta konkurentů České pošty jede. Myslíte tím, že mají své zaměstnance na živnostenské listy a různá oprávnění, tak to asi není nutně švart systém. To neznamená, že za ně například neplatí sociální a zdravotní a tak podobně. Myslíte si, že to neplatí ty lidé? Myslíte si, že řidič dodávek je podnikatel, který tam pracuje na full time? Podle vás je zaměstnaný na černo, nebo jakoby naše do fulzovkách? Podle mě je to klasický zaměstnanec, je to zaměstnanecký poměr a neměl by to být podnikatel. Vy zároveň říkáte opakovaně, že Zbyněk Stanjura, vy jste to říkala na tom zahájení horké kampaně ČSSD, se v Praze představuje jako ministr Babišovy vlády. Skutečně mě to tak je? Mě to říkalo několik lidí. A kdo vám to říkal? Jsou to lidé z různých firm. Že byli na jednání, ano. S panem Stanjurou. A on se představoval jako ministr Babišovy vlády. Budoucí ministr Babišovy vlády. Babišovy vlády, přesně tak. Které to byly například firmy, přibližně. Nemusíte úplně jmenovat ty lidi. To vám neřeknu. To mi neřeknete. To vám neřeknu. To vám můžu říct off record, ale řeknu vám. Off record mi to řeknete. Možná to řeknu. Dobře. Takže vy opravdu věříte, že tady je tahleta domluva ODS a ANO?
Já mám pocit, všichni přiznávají, že to je jak z pohledu hnutí ANO, tak z pohledu ODS vnímáno jako ideální koalice, pokud jim vyjdou hlasy. A já tady musím neustále vysvětlovat, že to není fantasmagorie, samozřejmě. No tak jako tohle je možná, že v nějaké politologické teorii to, co říkáte, je pravda. Ale to přece ještě neznamená, že někdo chodí někde a už se představuje jako ministr té vlády. Rozumíte, že je jaksi ruka v rukávu. To není žádná politologická. Jak klíčoví představitelé hnutí ANO, tak klíčoví představitelé ODS přiznávají, že jejich společná koalice po 8 letech ODS v opozici, nebo ještě možná více, 9, 10, už to nepamatuju, by byla prostě úplně ideální. Kteří zastupci ODS to říkají? Pan Vondra, pan Stanjura to také do určité míry připouští. Ale oni neřekli, že to je ideální. No, pan Vondra to jenom připustil jako možnost. Ne. Říkají, že tam je spousta programových průniků. Teď se shodnou od zrušení karenční. Programový průnik je asi něco jiného než podívejte koalice. Se. Shodnou se na tom, že by chtěli zavádět karenční dobu. Shodnou se na tom, že by chtěli zvyšovat věk odchodu do důchodu. Shodnou se na tom, že zdravotnictví by mělo mít vysokou míru spoluúčasti. Shodnou se na tom, že klíčové je nezvyšovat daně. Jako, v čem mám pokračovat? Já tady mám velkou nevýhodu, že musím prostě citovat něco, co jsou kuloáry, ale takhle politika prostě funguje. A je dobře to říkat na veřejnosti, když to jsou kuloáry a vlastně to není nějak jako doložitelné. Když se mě někdo zeptá, tak ano. Na té konferenci ČSSD se vás nikdo neptal. To jste říkala tak nějak, pravda, to jste říkala tak nějak jako bez tázání. Mm-hmm, přesně, to je pravda. To jste mi teď komu nachytala. Daně, a to, jak se k ním chce postavit ČSSD, vy jste zmínila, že údajně tedy ten průnik je nezvyšovat daně. Vy chcete zvyšovat daně. Mluvíte o progresivní daně, mluvíte o zdanění firem, mluvíte o zdanění nadnárodních firem. Jak by měla vypadat progresivní daň podle vás? Já, než ještě odpovím na vaši otázku, tak chci říct, že nikdo asi nezvedá daně rád. To není jako, že bychom se na to těšili. Ten Robin Hood možná. Ani nevím, jako jestli on to dělal rád, ale v podstatě v tuhle chvíli ta rozpočtová situace je mizerná a podle mého názoru každý, kdo říká, že nebude zvyšovat daně, tak lže. Všichni lžou. Všichni říkají, že nebudu zvyšovat daně. Jo, ale to prostě nevychází. Já jsem na rozdíl od většiny čelných politiků sestavovala několikrát rozpočet té největší rozpočtové kapitoly a já si prostě nedokážu představit, jak to v příštích letech budou dělat, když nebudou zvyšovat daně. Podle mě se chystají zvednout pak tu nejjednodušší daně, a to je DPH, což dopadne velmi brutálně na velkou část obyvatel. Ale my to jako sociální demokracie říkáme upřímně. My zvedat daně budeme, ale nechceme ještě více zdanit obyčejné lidi, ty už jsou zdanění dost. A nechceme ani zdanit lidi, kteří prostě nějakým způsobem se vlastním přičiněním, vzděláním a prací nebo vyšší kvalifikací snaží dostat na úroveň příjmů svých západoevropských vrstevníků. To znamená, velmi upřímně říkáme, chceme progresy úplně ve všech daních jako zásadní prvek. U daně z příjmu fyzických osob to má být od trojnásobku průměrné mzdy. Což je velmi malý počet lidí, obyvatel, protože asi víte, že 2/3 lidí vůbec nedosáhnou v Česku na průměrnou mzdu. Trojnásobek průměrné mzdy je kolik? Teď je to nějakých 110 tisíc. To znamená, od 110 tisíc chceme začít s tím strmým růstem daňového pásma, ideálně 3-4 pásma, a to je věc k diskuzi, to se skutečně dá vyjádřit. To samé bychom chtěli u daně z příjmu právnických osob, protože asi víte, že těch 19% je dokonce i o 2% míň ta základní sazba, než je na Slovensku. A já si myslím, že je zase strašně nefér, aby malé a střední firmy platily úplně stejné daně, jako, nebo dokonce vyšší, ono to pak často v těch absolutních částkách vychází vyšší, než prostě obrovské, velké, ziskové firmy nebo dokonce nadnárodní koncerny. Takže tam bychom taky chtěli jít, řekněme, v rozdílu 5% pro každé pásmo. Jaké příjmy to jsou tedy z těchto daní? To máte nějaký odhad? Jenom tyhle se bavíme o desítkách miliard, ale vtip je v tom, že my máme skutečně jako velmi podrobný ten daňový program. Ráda vysvětlím, můžu v tom ještě pokračovat. A dohromady všechny ty jednotlivé kroky pak už ale činí stovky miliard korun. To už je pak zásadní a skutečně to povede ke stabilizaci státního rozpočtu, tak aby byly i peníze na ty budoucí výdaje, které nás čekají. Jste si jistá, že
všechny tyhle ty změny a to zvyšování daní povede k tomu, že si ty daně skutečně vyšší vyberou, že například ty firmy nebudou odcházet, že nebudou nějak restrukturalizovat svoji vlastnickou strukturu, že nebudou, že ti lidé nebudou například, nepůjdou taky na živnostenské listy a tak dále, že prostě se nějak nebudou optimalizovat ta platová místa. Pojďte se, vždycky ďábel spočívá v detailu. A jestli narážíte na sektorové daně, tak já si nedokážu představit, že kvůli digitální dani nebo kvůli bankovní dani, tak odsud odejdou banky. Jako můžu se bavit i o té daně pro firmy. Pokud té firmě zvýšíte daň, tak jako ona přece může odejít. A když jsme 2% pod Slovenskou. No, já tomu rozumím, ale tak jako pokud... A ze Slovenska taky neodešli, že jo? Hmm. A máme jednu z nejnižších v Evropě. Ten průměr je v Evropě 25 a my jsme na 19. Toho bych se nebála. A nemyslím si, že bychom měli konkurovat. Já to beru vážně, tuhle obavu. Já to nebanalizuju. Samozřejmě, že to jako hraje do určité míry jako roli v tom rozhodování. Proto se tam jako musí velmi, velmi pečlivě štelovat. A myslím si, že by Česko mělo konkurovat jinými věcmi než tou levnou pracovní silou. To znamená, za kolik lidi dělají, ale jako nízkými daněmi. Hmm. Myslím, že by to mělo být o infrastruktuře, o vzdělání lidí, o pružném, prostě nebyrokratickém státu. Jestli zrovna ta infrastruktura je už na tohle tedy připravená. A tak máme 30 let po revoluci, tak jako kdy to konečně bude? Jo, pojďme. Jak to myslíte? No, že jako furt říkáme, že začneme platit pořádné mzdy a začneme vybírat pořádné daně, až bude fungovat všechno to ostatní, co tady určitě ty zahraniční firmy udrží. Ale říkáme to už 30 let. A co bude možná i dostatečná služba za ty vyšší daně? Co bude prostě možná za to, jak si dostatečná hodnota? To je občasná kritika, kterou na tímhle tím směrem slyším, že OK, budu platit vyšší daně, ale chci za to nějakou službu toho státu. Chci za to, aby ten stát nějak fungoval, chci za to, aby nějak fungovala ta infrastruktura, aby to všechno bylo v nějaké kvalitě. Je otázka, jestli to v té kvalitě. To máte pravdu. To mě, jako to jste teďkom uhodil, jak se jmenuje, hřebíčkem na hlavečku. To mě prostě vždycky zaráželo, protože v Německu existuje velmi silná organizace, která se jmenuje Svaz daňových poplatníků a ta velmi poctivě hlídá, jako co lidé za své daně dostávají. Něco takového tady v Česku nemáme. A já jsem si vždycky několikrát říkala, jak to, že tady není takový jako prostě hlídací pes, který by šel po jednotlivých ministerstvech, ale i po samosprávě a říkal, jako upozorňoval na ty nešvary. Ale jako obecně si myslím, že jako úroveň českých veřejných služeb jako není vůbec špatná. Já si myslím, že české zdravotnictví je na to, jaké má podmínky, velmi dobře fungující. A popravě řečeno, jako každý z nás, kdo trochu cestuje a musel navštívit třeba doktora nebo nemocnici někde na západě, tak se jako velmi dobře uvědomujeme, že to je jako vysoká hodnota za peníze. Ale to neznamená, že máme usnout na vavřínech. Já bych si přála, aby jsme pak měli ty základní věci velmi kvalitní. Školství, a zdravotnictví, aby to bylo kompletně bezplatné a zachovalo si vysokou kvalitu. Ale chtěla bych pak další dvě věci. A to, aby se přestalo říkat, že na důchody nebude, ale aby prostě existovala ta jistota, že když jsem celý život pracovala a odváděla do toho systému, to tak se spojené, nemusím... Tohle je spojené s těmi daněmi, že? Aby na důchody bylo, tak si musí udělat... Vy to opakujete, ale říkala to i Danuše Nerudová. Musí se přenastavit daňový systém, musí se to prostě nějaké úpravy se musí udělat, aby se vybralo víc peněz. O kolik peněz by měl tedy stát z vašeho pohledu, a teď se bavíme o celkovém rozpočtu, o kolik peněz by měl stát být větší, být silnější, aby tedy bylo na všechno peníze? Jako ta otázka se podmiňuje časovým výhledem, ale pokud máme teďkom deficit jako nějakých 380 miliard, tak logicky to musí být těch 380 miliard. Jako... No přece, pak ale říkáte, že všechny výdaje, které jsou příští rok, jsou nutné. Já si myslím, že z velké části nutné jsou. A kdybychom si... jsme jako ještě furt v pokrizovém roce. Samozřejmě se tam dají jednotlivé miliardy. V tom příštím rozpočtu už moc covidových peněz asi není, ne? Moc antivirů, moc programů na pomoc podnikatelům a dalších přímá, tam není. To je ta přímá pomoc a v tom započítaná není. Ale stále počítáme s propadem příjmů a stále se počítá s nižším růstem HDP, než by byl pravděpodobně bez pandemie. A kvůli tomu, že roste pomaleji HDP, než je ideální scénář, tak je 370 miliardový deficit. Ne, to víme oba dva, že těch dobrých 120 miliard je důsledek zrušení superhrubé mzdy. 120. Pokud se nemýlím, tak paní Schillerová nebo zástupci ODS to odhadují na méně peněz. Podle vás to tady na konci roku bude 120? Je to 120 podle mě. S tím se si jistá?
No, nejsem si jistá, je to odhad. Je to, co říkají naši lidé. A když se vrátím zpátky k té otázce, kolik peněz by to tedy mělo být? Kolik peněz by měl být ideálně rozpočet, aby to prostě stačilo? Vy říkáte, potřebujeme stovky miliard navíc z daní, se kterými počítáte v té daňové reformě, v těch všech změnách daní. Já odpovídám v tuhle chvíli za sociální politiku. Já jsem nepodpořila rozpočet, protože mi tam chybí zhruba 2 miliardy na sociální služby. A pak my jsme chtěli, aby všichni státní zaměstnanci, kteří si odedřeli pandemii, tak aby dostali 3 000 navíc pevnou částkou. Protože to zaslouží a protože stát je potřebuje a nemůžeme se v tuhle chvíli dovolit o ně přijít. A ta fluktuace začíná být velmi vysoká a to se nám vždycky vymstí. Takže proto chceme vyšší investici do jejich platů. Oni jsou stejně velmi nízké. Málo kdo by chtěl za to peníze pracovat. Ale kdyby to bylo naplněno, a to se bavíme o nějakých 10 miliardách, které se dají popřesouvat v rámci toho rozpočtu, tak si myslím, že jsem s tím rozpočtem relativně spokojená. To znamená ale pak 380 miliard mínus a já si myslím, že vyrovnaný rozpočet je žádoucí, nebo alespoň bychom o něj měli usilovat. To znamená, že vám za těchto podmínek řeknu, že potřebujeme nějakých strukturálně 380 miliard příjmů. Jaká vláda je pro vás pro příští po volbách, pro tu situaci po volbách, pro příští vládu ideální? Levicová, sociálně demokratická. To rozumím, ale to byste museli mít 30%. 40. No, tak to asi mít nebudete. Budete mít, pokud něco, tak asi těsně nad 5. Pokud se dostanete. Budeme mít určitě přes 5. A vláda, já bych si přála vládu, která je takovým nějakým způsobem myslí na budoucnost a snaží se řešit reálné problémy. Dobře. A důchody, bydlení. Konkrétně je pro vás, vy zmiňujete ODS, zmiňujete tu koalici, která tu je, asi je možná, čili Spolu a Piráti a Starostové, je jedna z možností. Druhá z možností je ANO, SPD, KSČM, možná vy, uvidíme, kdo se tam dostane. Jaká vláda pro vás je přijatelná, je dobrá? Dobrá. Mluvíme se o těchto těch stranách. Dobrá je jenom ta sociálně demokratická, to si pojďme ujasnit, ale jako rozhodují voliči, rozdají karty voliči, ale S kým vy připouštíte spolupráci v tuhle chvíli? Já vím, že to je fráze, ale ještě jednou, my jsme jasně řekli, že s ODS ani náhodou, SPD, přísaha také ne, to jsou prostě To si nedokážu představit v době, kdy budeme mít české předsednictví v Evropě, tak mít tyto strany, aby se podílely vůbec na vedení České republiky. Ale karty rozdávají voliči. Vy prostě, pokud neznáte ty karty, se kterými můžete hrát, neznáte ty poměry, tak je velmi těžké prostě se vyjadřovat. A myslím, čili kromě těchto tří věcí, které jste zmínila, nevylučujete nic? Pro nás je důležité, aby čili i další spolupráce s hnutím ANO, které Nemůže to vyloučit. Poměrně ostře kritizujete. Nemůže to vyloučit, ale říkám upřímně, že v ČSSD rozhodne členská základna a kdybychom měli jít do vlády, tak o tom musí rozhodnout členové a členky sociální demokracie. Tak uvidíme, jak rozdejí ty karty. Voliči. Voliči, přesně tak. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.